ještě než vám představím finalisty na 100 metrů plisa, tak na vyhlášení vítězů, které bude hned po tomto finále, volám Petra Kolínka, Jakuba Lahodu, Jakuba Cibulku, Martinu Lehnickou, Petru Laudovou a Míšu Petrovou. Prosím těchto 6 závodnic a závodníků, aby přišli na vyhlášení vítězů, ale pojďme teď na finále 100 metrů plisa ženy. Jednička Miroslava Martinková, česká juniorská reprezentantka, Kometa Trno. Na dvojce další česká reprezentantka, Eva Jordová, rovněž Kometa Trno. Na dráze 3 závodnice AZ Ratiboř, Agnieszka Ostrovská. Na 4 nikdo jiný než Nikol Nová, Slavia Plzeň, nejrychlejší v rozkladbách za 1.12.82. A na plece česká reprezentantka, trojnásobná vítězka velké ceny Ostravy, Petra Chocová, Pavecíku Česká Lípa. Na 6 poplave česká juniorská reprezentantka odchovankyně vsetínského plavání, nyní v žluto-modrých barvách Zlína, Lucie Matošková. Na 7 poplave závodnice plaveckého klubu Hradec Králové Kristýna Jiránková. Na 8 z nedalekého Třince závodnice téže Třinec Bibiana Kocianová. To je limit pro mistrovství Evropy do Londýna a 1.12.09, to je limit pro mistrovství Evropy juniorů do Maďarska. Tento čas, nebo tyto časy mohou zajímat některé závodnice, ale oni o tom moc dobře vědí, vědí o tom i jejich trenéři a dělají všechno pro to, aby ten její výsledek byl co nejlepší. Petra Chocová už s jasným náskokem na dráze 5. Petra Chocová, rekord velké ceny 1.08.94 a teď 1.08.63. Nový rekord velké ceny. Petra Chocová 1.08.63 vymazala z rekordních tabulek čas z roku 2009, čas evropské špičkové závodnice Angeliky Echarku z Řecka, která zde startovala. Takže nový rekord velké ceny, 7. rekord velké ceny v roku 2016, 1.08.63, Nikol Nová 1.11.94 a Eva Jordová 1.12.46. Vynikající výkon, vynikající závod.